Krásné dopoledne, vážení přátelé, pojďme na nějaký stručný, rychlý přehled zpráv. Rusové se z chersonské oblasti nestáhli, upevnili se a čekají na protiofenzívu. Bohužel bude se prolévat krev. Těším se na to, až vám ohlásím, že zasedají ke kulatému stolu a že se jedná o míru, protože to je to, co si všichni přejeme. Další zpráva, ta taky není moc potěšující, a to je to, že je potvrzeno, že Česká republika ze zemí 27 je nejrychlejší se zadlužující zemí ze všech zemí 27 a zároveň o 4,2% bodu stoupl dluh vůči hrubému domácímu produktu. Tady vidíte, jak jsme se dokázali za 10 let, kdy jsme byli tygři Evropy a nejméně jsme se zadlužovali a náš průmysl šlapal dostat až na poslední příčky. Je to z toho důvodu, že máme příšerně drahou energii, drahý plyn a naše vláda je absolutně neschopná. To prostě nemá jiné opodstatnění. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek dne a brzy zase na viděnou.